To si zahrajeme Guess the Brainrot. Rovnou hlasovat. Jestli byste chtěli další epizody z této hry, tak určitě nahoďte like s odběrem. A my už budeme jenom čekat, až se píšou. Emote. Breakdance. Nice. To je to duplikát, takže já už jsem tohle hru hrál. Takže já dopustím zkušenosti. Většinou jsem vyhrával, ale bez tak mi to teď na video nepůjde. Tady tralalí kokosíny, nebo jak se to jmenuje. Slyším zvuk. Bom bom bom. Tigrlini, watermelini. Cacto i popò. Cacto i popò. 2,83 sekund. Vteřin sekund. To stejný může. Chybu neudělal jsem. Ligo camelo, buffo fratello. To bych vám chtěl oznámit, jestli někdy nedáme, ale tak, kdyby náhodou se stal zázrak, tak za 1000 odběratelů se odhalím a uvidíte můj obličej. Ale tak já budu točit normálně bez webky, protože za první nechci a za druhý žádnou nemám, takže a pak samozřejmě jako už budu mít, když dáme 1000 odběratelů. Každopádně teď mám asi 37, 38, takže zatím jsme od toho hodně daleko a já věřím, že bychom to někdy mohli dát. Každopádně mezi tím, co jsem tady japoval, tak už tady máme mím. Brr patapim. Já jsem já, neexistuju. Leonelli kiwielli. Nice. Leonelli kiwielli. Leonelli kiwielli. Jsou všichni. A jsem druhý, no. Jaký bacon boy. Je se najít ten bacon boy. Sombra ruote fratata. Nice. Il topolone che fa la frittata. Ale fakt dobré, vole, ten bacon boy. Sombra ruote fratata. Il topolone che fa la frittata. Byl dost tak první zas. Jasný, byl zase druhý. Proč ty za mnou to dá za 4 vteřiny? Nějaký divný, ty neumějí brainroty vůbec. Bambino tung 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 sahur. Trillallero tramalima. Tím si bambino tung tung sahur. Já nechávám bambína tung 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 sahur. Bambino tum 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 sahur. Taky to vyhrálo. Bombini bombinelli tum tum tum. A znovu opakuju, kdybyste si se mnou někdy chtěli zahrát, tak si v Robloxu vyhledejte Impostor 7696 a já se vám vyhledám a můžete si mě klidně přidat do friendů. Já váš friend request přijmu. Každopádně už hrajeme dál. Elefantucci bananucci. Elefantucci bananucci. Wow, wow. Asi o nevím, milisekundy jsme první před tím bacon boyem plastněvým hnusnem. Mně se nic neukázalo. Quick answer, jsem předposlední. Ach jo, já nesnáším svůj telefon. Ne, tak no nic. Dáme tu trakotulu. Tortugini dragon frittini. Tím nechávám. Bom bom bom. E aglucci watermelucci. Já nechávám to na ten kombajn, nebo co to je. Ten bagr, nebo já nevím, co to je. Jo, to je bagr, jenom nevím dopravní prostředky. Burbaloni lulilolli. Jo, tohle.
Borbaloni lulilolli. Borbaloli loli. Barrelo kokosíny. Zase jsem byla skoro předposlední, ne to zase ne, je to hodně špatný. Bobrini kokosíny. Jsem na tom líp než ten Bacon Boy, asi ne. Bobrini. Ne, nejsem. Kivito bandito, aha. El bobrito gondolietto. La bobroni gondoloni. Táhle jsem na tom podle mě lepší, líp než ten Bacon La Boy. bobroni gondoloni. Káš? Jo. Já jsem prostě slyšel Elbow Breto, tak jsem to tam hned dal. Bobrelli lemoncelli. Teď se posunem. Oj. Bobrito bandito. Bandito. Toho mám tady dokonce na tom. E le rule penguinel Až cattusini. to zmizí, tak vám ukážu mýho Bobrita bandita. A Bobrito bandito vyhra. Tady vidíte mýho Bobrita bandita. Pode mnou. La vacca Saturno Saturnino. Nice. Laváka Saturnita. Když doháníme toho prvního Bacon Boya, že bychom to vyhráli, a to teďka dá nějak úplně pozdě. Jim se taky sekl mobil určitě. Elefantucci lemonucci. Elefantucci lemonucci. Jsem to zkazil tady. Elefantucci lemonucci. Ach jo. Už mě dohánějí normální lidi, ty vás tralalalo kokosín. A někdo dá balerino lololo. Lemonello picanello. Teď už dávám správně lemon. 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 Tak jako určitě to není tralala ani šimpanzíny bananiny, ale ani balerina cappuccina. No co? Bom. Tigrulini watermelon. Ne, to Tralalero cocosini. tralalo kokosíny podle mě tady vyhraje. Quesadilla. Jo. Crocodila. Vyhraje. Já dám tralalo kokosíny. Za mě je to asi z tohohle nejlepší. Tralalero cocosini. Ar cocosinelli trallaleri. Teď bych prosil něco lehkýho. Bulbito bandito traktorito. To je jednoduchý tohle, no. Trochu jsem váhal, ale Bulbito bandito traktorito. jako bambino, šimpanzíny, bananiny, polar berino, oranžino. A co to tam ještě bylo, no, ale to taky nebylo, takže to je jednoduchý. Čiž tung sahura. Ballerino lololo. Teď je to balerino lololo. Frappé muscoloso. To je nějaký kafe zase, vole, balerino lololo. Is rising. Bom. Gorilla. Do prčic. Jako bom, tak já myslím, jako, že to je to krokodýlo. Jako bombardino krokodýlo. Já nevím. A já myslím, že to je bombardino krokodýlo. Pandakšiny bananiny. A jsem. Kivito bandito. ne? Macachini bananini. Jo, Wow. makakiny bananiny, to je dobrý. Macachini bananini. Wow. Makakiny bananiny. Avokadiny, antilopíny, já tenhle nesnáším, ale já tenhle brainrot nesnáším, avokadiny, antilopíny. Ale tak tady jsme ho dali nejrychlejš. Týpek se už zhořel. Buffalo. To nevidím, přesto tady to lava. Buffalo, cactus fallo. Trochu spadl. Sombra ruote fratata. Nice. Il topolone che fa la frittata. Trochu jsem se zvednul, ale nemyslím si, že mi to pomůže. Sombra ruote. O jednu nějakou milisekundu, 5 sekundu.
Garamaraman, Gararaman, nevím, jak se to říká to. Podle mě vyhrá. Baloni lulilolli. Bananita dolfinita. Podle mě vyhraje Garamaraman, Gararaman, nebo nějak, já nevím, jak to je. Prostě Garamaraman, Gararaman. Ano. Ale vyhrálo to. No, brácho to. Giraffa celeste. Nice. Půjdem jsem teda rychlejš. Nebo nedal. Bacon byl jeden hnusnej slaninovej. No ne, mě už se skoro pálí nohy. Tak jako tady jsem byl rychlej. Se odpojil nebo raspberry, rabbitiny. Zadalo se toho hodně, dobrý. Jsme na tom tak stejně. Bombardino krokodýl. Yes. Jsme na tom tak stejně. No, on je o trochu vejš. Aspoň myslím. No, jsme na tom stejně. Dáme to Trakotulu, dáme na Rusku. Penguinelli cactuseli. Brr patapim. Brr patapim. Tady to vyhraje, jasný. To byl jeden z těch původních, že? Navíc mi přijde, že ho lidi jako mají hodně rádi, takže jsem nebyl jakým, že Brr patapim vyhrál. O, nice. Jsme na tom podle mě líp. Nebo stejně. Ne, jsme na tom líp. Nice. Jsem na tom líp. Byl až třetí. Já už chci, aby se spálil. Yes! Spálil se. Bacon byl jeden hnusnej plesnivý. A s Baconboyem hnusným plesnivým se taky budeme muset rozloučit. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.